řeknu vám něco o odvaze. Odvaha je otevřít krabici se Schrödingerovou kočkou, tím spíš máte-li na kočky alergii. Odvaha je vyzvat spolužáka na šermířský souboj pí, i když víte, že váš kord je ten krátký, znamená nebát se prohrávat. Odvaha je vždycky vstát, když spadneš na hubu, pustit se do srubu, i když máš obě pracky levý, a k snídaní kefír nechat prohnat střevy. Odvaha je rozfoukat listí po cestách, házet hrách na stěnu v domění, že se snad vůbec nic nezmění, ale stejně hodit, umět se schodit a zasmát se tomu, zeptat se na cestu, když netrefíš domu a vysadit strom, jehož plody nikdy nesklidíš. Po vzoru romantiky idealizovaných kočovníků odejít žít do hor, sežrat místu chili con carne, než zamíříš na pohovor, rozjet posfolkový revival kapely The Doors a vyrazit na Eurovizi. Odvaha je spíš kvalita než povaha. A strašpitel může být vevnitř mnohdy odvážnější než testosteronem nabušený instagramový hrdina, teď odvaha jak realita není jedna jediná. Nýbrž multifacetální mnoholičně činná veličina je stupňuje se úměrně k množství zkouzené lahve vypitého džina, ale i nášlepná mina, když míjí se chápání. Teď bez uvážení hrozícího nebezpečí odvaha není nic jiného než normální blbost. Odvaha jako pravda nebo jízdní řády v Idos je relativní. Dobrý sluha a špatný pán a někdy taky trochu hnus, když za odvahu snaží se skrývat mačismus a fanatismus. Hajlovat na staromáku není známka ani odvahy, ani panku, ale nedostatečně vyvinutýho hypotalamu. Tvůj body count není známka odvahy, ale nestálosti a toho, že furt cizím klínu hledáš vlastní mámu. Žrát třikrát denně kuskus není známka odvahy, ale toho, že seš Tomáš Klus. Odvaha je dobová, jako první černý blues. Odvaha je historie, ale taky každodennost. Nebát se schladit zlost, podat ruku, vstyčit most pro nás dva, ne pro lítost. Méně ticha a více slov, co stojí odvahu vytáhnout z paty, podívat se pravdě přes rameno a přiznat si, že nejsme svatý a nemusíme být. Chce odvahu vyjevit cit a na další neházet svůj vlastní šit, co hlotá hlavu jako kocovina. I vy jste tím vina, Karino, že sbírám odvahu pozvat vás na víno, že bych sobě rád našel zákoutí, co nejsou tolik stinná. Ale nejsem hrdina. A nedokážu zabít tu sedmihlavou saň, co nosíte ve svém srdci. Tak před krokem do prázdnoty čekám, zda mě někdo strčí, hledíme do propasti a ona mlčí. Hledíme do prázdnoty a prázdnota hledí do nás a našeptává nám, abychom hodili si pro vás, ale z depresivní smyčky ven. Vzít odvahu stát z postele a začít novej den. Uvařit kafe, ohřát si rámen a dál do kopce, jak si si fostlačit svůj kámen a zkusit si to užít. Protože odvaha někdy prostě jenom znamená vytrvat, než nám zablízká na lepší časy. Sáhnout si do hluboký kapsy a začít zase od nuly. Je to o vůli a někdy taky o nervy, tak se zbytkem vervy si servy ze zlatý chlupatý černý červy a odhoď je cestou do strouhy. Místo na trám se pověz na kruhy, okus svět na druhý straně duhy, vždy větší frajeřina než sebrat se a jich zubaři, je dojít k němu po druhý. Tak zastav čas, pod obraz bobry postav hráz, vykroč do neznáma a zlom vas. A mezi tím čekáš. Na co čekáš? Na poentu? Realita přece nemá poentu. Ale touhle dobou už bys naštěstí měl mít víc odvahy na to vymyslet si vlastní. We'll be right back.